Prima uvádí Uta Danela Pod křídle lásky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobré ráno. Dobré, paní doktorko. Budete potom mít na mě chvilku? Ano, ovšem. K čemu teď ještě potřebujete další školení? No prostě se moc nevyznám v té nové technice Singleportu. To vy přece vůbec nemusíte. V našem věku už máme jiné starosti, ne? A proto chci s vámi mluvit o jednom novém produktu našeho personálního oddělení. Tady to mám. Náš drop-out program umožňuje zasloužilým zaměstnancům odejít dříve do penze. Drop-out program? Ano, s velice dobrým odstupným. Odstupným? Věřte mi, paní Wagnerová, já sám bych s tím už rád praštil. A mohl si s přáteli posedět na zahrádce u piva, užívat si života. Vždyť máte dům u Valchenského jezera. Je to tam nádherné. Tak co, dámy? Chutná vám to? Jo? Dobrý den. Můžu vám nějak pomoct? Ne, díky, paní doktorko, vše v pořádku. Jaterní i krevní testy v pohodě. To trochu mě táhne v zádech, ale s tím si nedělám starosti. Jo, tak jsem to nemyslela. A kromě toho jsem chirurg. Aha, klobouk dolů. Přesto bych však ráda věděla, co děláte v mojí zahradě. Aha, tak to je vaše zahrada, pak jste kamarádka Jovany. Promiňte, představoval jsem si vás trochu jinak. Jak pak? No jo, Jovana říkala, že máte radost z každé návštěvy, protože tu bydlíte úplně sama. Jde o to, kdo přijede. Jo, jasně. Směl bych se představit? Stefan Berger. Jo, no a? Marie! Jovano. Tak si přece jen doma. Máš dneska volno? Něco takového. A konečně poznáš muže, který je důvodem toho, proč jsem tě teď tak málo navštěvoval. Stefan Berger. Moc mě těší. Můj nový přítel. Představovala jsem si ho jinak. Já dobře vím, co myslíš. Mohl by být mým otcem. Nebo proč jsi tak tichá? Mám momentálně starosti. Na klinice mi dali výpověď. Prý, že z důvodu věku. Výpověď?
To není možný, vždyť ještě nejsi tak stará. Znám advokátku přes pracovní právo, jistě ti pomůže. Díky, to už k ničemu není. Prostě si musím najít práci. Třeba ještě něco seženu. Doufejme. Zcela jistě. Díky, že jsi přijela. Zdržíte se dlouho? Jenom chvilku. Večer musím dohlídnout na koncert. Ale v neděli tady pak oslavíme moje narozeniny. V prázdninovém bytě rodičů, kteří sem nemohou přijet z důvodu diplomatické krize. No tak to oslavíme ve třech. Ty, Štefan a já, jo? Je to moc milé, ale já vás nechci rušit. Ale musím vědět, co si o něm myslíš. No dobře. No tak, tvé první dojmy? Vážně by mohl být tvým otcem. Přinejmenším. Já jsem to věděla. Děkuju. Mohu s vámi mluvit? Ano. Díky. Jde o narozeniny Jovany. Jo, vím o tom. Chce je oslavit jen v úzkém kruhu, ale mně to přijde škoda. Myslí si, že třicítka není v životě ženy důvod k oslavě, ale to je nesmysl. Já sám znám spoustu atraktivních žen, kterým je kolem čtyřicítky. Zajímavé. Jo, nebo jsou ještě starší a proto bych měl zcela jiný nápad. Překvapíme ji tady u vás. Máte přece dost místa. Velkou oslavou. S kapelou, všemi přáteli, lampiony a vším, co k tomu patří. Tady? Buďte v klidu. V sobotu se stavím, všechno to připravím. Vy se uvolníte a budete si užívat. Jo, ale já... Souhlasíte? Díky. Už několik let pracuji na studii o příčinách sportovních úrazů. Především zkoumám psychologické faktory, které s tím souvisí a na které je třeba brát ohled. A pokud vás toto téma více zajímá, ráda bych vás požádala o místo docentky. Freiburg? Ale psali jste oblast Jižního Německa, tak jsem si myslela kolem Mnichova. Ano. Promiňte, ještě zavolám. Okolo, okolo. Hej! Co to má znamenat? Ničíte mi moje okapy. No, promiňte, mrzí mě to. Říkal jsem okolo. Ne tady. Oslava je na louce u jezera. Tudy stejně neprojedete. Musíte jet kolem. No, okolo. Tu škodu vám samozřejmě nahradím. Wagnerová? To jsem já, Johana. Ach. Včera jsem v divadle narazila na Kurta a vyprávěla mu, co tě potkalo. A teď se prosím tě podrž. Hledá chirurga na tu svoji plastiku. Nemám chuť pracovat pro svého bývalého muže. Ty máš návštěvu? Mám tu řemeslníky. Počkej okamžik. Co se děje? Máme problém. Jedna z ovcí se nechce pohnout. Hned přijdu. Takže díky za zavolání, ale nic z toho nebude. Díky, ahoj. Vidíte? Tam... Předu, vpravo, kulhá. No jo, ale teď mi trochu uhni, Mono. No, Lízo, pojď, Lízo, tak ukáž. Jmenují se Mona a Líza? Jo, divný, co? Cože? Tak mi dej telefon. A hlídají vám stavení. Dá se to tak říct. Pozor, jsou to zlé. Vy jste vážně vtipálek. No. Okamžik znám jednoho. Veterináře bydlí poblíž. Tak já mu zavolám. Pan doktor Huber. No tak se sem nastěhujte a postarejte se tu o všechno sám. Jo, díky za skvělou nabídku. Haló, pan doktor Huber? Nemůžete, jinak tu srazíte okap. Já se tady vyznám. Pane doktore,
Prosím, neříkejte nic o tom výletě na koních. Je to moje velké narozeninové překvapení. Ne, žádný problém. A ještě něco. Ten kůň pro mě může být klidně i trochu starší, ano? Buďte v klidu. Máme starého Frice a ten jezdí slušně. Starýho Frice? To je dobře. Tak hniloba? Mhm, v počátečním stádiu, ale s antibiotickým roztokem to zvládne. Hop. Ale přes den musí obě na jinou pastvu. Máš tu louku u jezera, ne? Ale tam bude zítra oslava, jako překvapení. Jovaně bude 30. Jovaně? Jistě, bude moc ráda, když přijdeš. Dobře víš, že náš tehdejší rozchod neproběhl právě v klidu. A dívej, jak je to dávno, 10 let? 8. A na její narozeniny, jestli to chceš vědět. Od té doby se mi neviděl. Já myslela, že jste v kontaktu. Ten její přítel tě přizná? Stefan Berger. Ona chodí s Bergerem, s tím muzikantem? Chce si vyjet na koni a já mám dělat průvodce. Tak to, najdu někoho, kdo to vezme za mě. No tak nepřeháněj. Musím jet. Měj se, Marie. Ahoj. Lízo, pojď. Pojď, zlatíčko moje. Teď tě ošetřím. Už jsem na cestě. No? Jistě. To je tvá dobrutka. Proč jsme zastavili? Překvapení. Tenhle malý dárek tě teď bezpečně přenese přes práh do nového desetiletí. S vráskami a šedinami. Ne. Do tvého dalšího života jako ženy mých snů. Ty jsi vážně tak milý, víš o tom? To je jen začátek. Pojď. Jak je možné, že muž jako ty ještě nebyl ženatý? Protože prstýnky, co vybírám, nepasují. No, mně jo. A upřímně myslím, že je překrásný. Až budeme zpátky, dám ti ho zmenšit. Má ti připomínat dokonalé narozeniny a proto ti musí skvěle sedět. Poslyš, nejsou to Charles a Pete? Ano. Ale co to tam dělají? Řekla jsem, že nechci velkou oslavu. Ale já tě moc neposlouchám. Ty jsi vážně ten nejlepší. Tak. Vy jste se museli zbláznit. Tohle jsem vážně vůbec nečekala. Tak všechno nejlepší. Oh, díky. Díky. Vy jste tak skvělí. Ahoj! Tak
Pěte, můžeš nahoře vyzvednout auto? No jasně, vyzvednu. Děkuji vám. Díky. Tak, díky, díky. To je skvělé. Servus. Děkuji vám. Na zdraví. Na zdraví. Tudy? Tak pojďte, tam to určitě žije. Ano. Vítáme tě. Všechno nejlepší. Marie? Co to tady děláš? Líza má hnilobu na paznechtu. Všechno seno musí ven. Ale ne o mých narozeninách. Tak pojď, musíš se ještě převlíknout. Zastavím se až později. Ne, teď. Jsi přece moje nejmilejší kamarádka. Ach, Jovano. Jovano, pojď honem. Jo, hned jsem tam. Žádné diskuze, Marie. Nech to teď být a pojď sem. Prosím. No dobře. Díky, Peter. Není zač. Pěkný party, Ohos. Vypadáte skvěle. Neměl byste být na oslavě? Zdravím, došel toaletní papír. A ručníky jsou taky špinavé. Dobře. To není žádná služka, je to Jovanina nejstarší kamarádka, tedy její nejlepší kamarádka. Promiňte. Omlouvám se. Nic se nestalo, postarám se o to. No tak, co to tam máte? To je tajemství. Naprosto tajně. Dobrý, co? Můžeš jít se mnou? Chci ti představit nového přítele. Ano, jistě. Tak dobře, začín. Jsem tak šťastná. Jsem teda zvědavá. Už celý týden. Jo, už jsem o něm hodně slyšela. Já vím. No, konečně. Vypadáš fantasticky, Marie. Díky. Jdeš právě včas. Štefan zase chystá nějaké překvapení. A ty jsi nervózní. Já vím. Proto jsem ráda, že jsi tady. Mhm. Ale nejdřív si dáme pití. Můžem? Díky. Na tvé zdraví. A nyní přichází nesmrtelný král. Pojď, půjdeme dopředu. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. Oh, my darling, I love you, and I always will. Milá Jovana, jednou si mi povídala, že máš velký sen. Chtěla jsi svět někam do hor. A protože je mým velkým úkolem tvoje sny plnit, zajistil jsem nám dvěma dvoudenní výjížďku. Ty, já, pak koně a hory. Zítra ráno vyrážíme. Jo! Jo! Ty jsi se zblázni. A abys věděla, kým bych tě rád byl. Just listen, baby! Baby, let me be your loving teddy. Pull a chain around my neck, lead me in. Je dobrý. Vůbec jsem netušila, že tohle zpívá. Já myslela, že jsi jeho manažerka. I don't wanna be a tiger, because tigers play to rock. Ale přesně tohle se ti líbí. Jo, přesně. You teddy bear, pull the chain
around my neck. And we wanna be high. Teddy bear. Co je? Jsi v pořádku? Marie, pojď sem. Ublížil jsi? Kde tě to bolí? Ne. Lotinka? Nesahujte na mě. Pozor. Pozor. Vemte ho nahoru. Na bazar. Nic se neděje. Opatrně. Hned omlouvám se. Opatrně. Zůstaň u něho. Ale kdo se postará o hosty? Nemůžeme je tam nechat samotné. Ti se budou bavit i bez Elvise. Myslíš? Tak jo. Nemám ti sundat boty? Ty teď půjdeš ven a budeš slavit. Ne, Štefane, teď tě nemůžu nechat samotného. Tak. Omlouvám se. Nechceš přinést prášky? Hned ráno byste měli jet do nemocnice. Ale vždyť je to jen Hexenshoes. Nebo vyhozená plotinka. Třeba si skřípnul obratel. V jeho věku je možné všechno. Nemá osteoporózu? Řídnutí kostí. Já nemám ponětí. Neprobírali jsme zdravotní stav. To byste pomalu ale měli. No, to zní tak strašně děsivě. Jako kdyby na tom tolik záleželo. Já ho miluju. No, vozík ještě nepotřebuje. I kdyby. Teď si kvůli tomu hlavu dělat nebudu. Dva by mu měly stačit, ale jsou pěkně silné. Dobře. Tebe bych taky strkala na vozíku. To zní slibně. Ne, zní to zábavně. A myslím, že to vidíš moc dramaticky. Normálně je Štefan naprosto fit. Je to jako se starými stromy. Sice dobře vypadají, ale když přijde bouře, začnou přicházet o první větve. Ty mě chceš jen zlobit. Vážně. Měl by na sebe dávat pozor z lásky k tobě. Tak tohle nedokáže. Od rána do večera je jako pod proudem. A pak má moc vysoký tlak. Tak už toho nech. Prostě si užívá života. Omlouvám se, jsem prostě poznamenaná profesí. Mám pro ně ještě něco. Co je to? Mísa, ne? Moc vtipné. Jovano? Baby. Vstávat. Zlato. Ještě propásneš svou výšťku. Ahoj. Jak ti je? Celkem dobře. Ale myslím, že bychom přesto měli jet do nemocnice. Ne, nepotřebuju do nemocnice. Je to jen Hexenshoes. A co, když to přece jen zasáhlo obratel? Ne. Je mi dobře. Podívej. Teda, já zůstanu s tebou. Ne. Bohatě mi stačí
že mě bolí záda. Aby se kvůli mně měla vzdát splnění svého snu. Nikdy bych si to neodpustil. No dobře, když to chceš. Pospěš si, koně tady brzy budou. A kde mám věci? A tady. Člověče, no Štefane, taky si mě mohl vzbudit dřív. Jovana to musela poplést. Já si nehledám práci. Především ne na tvé klinice. Jen proto, že jsme bývalí manželé, neznamená, že spolu zas nemůžeme pracovat. Můj ex-manžel? Můžu? No tak mi dej alespoň šanci, prosím. To bude nejlepší. Anna a já se u tebe stavíme a promluvíme si o tom, ano? Já už musím končit. Hodilo by se ti to v 7? No dobře, klidně přijeď. Ale... Ne, Fine. To ty jsi průvodce? Bohužel jsem nesehnal náhradu a tvůj přítel trval na tom, abychom si vyjeli. Ráno mi kvůli tomu volal. On neví, že se známe. Můžu ty peníze vrátit, nebo ti dám i poukaz. No jo. Užijte si výjížďku. Zlomte vás, jak se tak pěkně říká. Díky. No dobře. Tady je pěkný. Jak se jmenuje? To je Moritz. Ale je ještě neskušený. Vem si radši Maxe. Žádný strach. Snadno si s ním poradím. Dobře, Jojo. Tak to teda zkusíme. Už nejsem tvoje, Jojo. Jovano, já myslela, že jedete do nemocnice. Jo, ale Štefan tam nechce. Říká, že je mu už líp. No, ale nemůžeš ho nechat samotného. Kdo se o něj postará? On pomoc nepotřebuje. A vždyť si tu přece ty. Jo, přesně to myslím. Podívej. Vždyť už je fit. Tak zítra. Tak zítra. Jo. No, super. Omlouvám se za ten lapsus. Na váš lapsus by se měl podívat lékař. Já nemám rád doktory. Za prvé, kouření škodí zdraví. Za druhé, já jsem taky doktorka. U vás je to něco jiného, vás mám rád. A za třetí, teď zavolám kolegovi, velmi zkušenému ortopedovi. Za čtvrté, v tomhle teda nejedu. Pak to budete ležet. Hele, drž se radši za mnou. Ale to bychom si nemohli povídat. Víš, Moritz umí pěkně vyrazit. Nechci, aby se ti splašil. Haha, co, už žádné dostihy? Jen chci, aby se zvrátila celá. Jinak bude ten tvůj taťka nadávat. Jakej taťka? No, jakej asi. Říkal jsem, aby se zdržela za mnou. Nemám chuť. Jovano. No dobře. Tak pojď. Pojď, pojď. Jeď. No tak. Hej. Jovano? Pojď sem. Sakra, Jovano. Pojď. Tak pojď. Pojď sem. No pojď, pojď. Jovano! Doháje.
Jovano, jsi v pořádku? Celkem, jo. Měla jsem to vědět, do čeho se pouštím. Alespoň jsi tentokrát nic nezlomila. Ha? To mi ani nepřipomínej. Proč se mi tohle děje jedině s tebou? To já netuším. Možná, protože neumíš prohrávat? Ne, protože s tebou je to nebezpečný. Když jsme spolu, tak všechno totálně přeháníme a jednou si zlomím vás. Nejlepší bude, když si hned všechno sundáš. Dojdu ti pro deku. Snad si nemyslíš, že se svíknu. Takhle tu chytíš zápal plic. A proč musím teď dolů po schodech? Přijede doktor Franke, napíše vám doporučení do nemocnice a já vás tam hned potom odvezu. Vy se nemůžete dočkat, až se mě zbavíte a já si dnes chtěl udělat pěkný večer. Nemohu přebírat zodpovědnost za chorého starého muže, ne? Takt a jemnocit vám nic neříkají, je to tak? Někdy je prostě třeba pohlédnout realitě do očí. Pane Franke. Zdravím, paní kolegyně. No, tak kde pak máme pacienta? No jo, už ho vidím. Jde o lumbago prolumbalis s blokací. Neřekl byste, že to je malý prolapsis nuklei pulpózy? Paní kolegyně myslí, zda nejde o vyhřezlou plotenku, ale já spíš hádám, že jde o hexenšus. Kvůli tomu hned člověk nemusí do nemocnice. Ne, že to říkám. Jo, ale musí se alespoň udělat CTčko. Navrhoval bych, abychom nejprve vyčkali. Vy se zatím šetřete a udělejte si pohodlí. U paní kolegyně jste v nejlepších rukou. Jakmile bolest povolí, potřebuje hodně pohybu, aby předešel další blokádě. Choďte s ním na dlouhé procházky. Já bohužel vůbec nemám čas. Procházky kolem Valchenského jezera jsou krásné. Tady mu hned dejte jednu injekci. Do sedacího svalu. A proč já? Vy jste přece specialista. Ale vy máte lepší oči. Naschle, paní kolegyně. Rozuměl jsem tomu správně. Vy mi chcete dát injekci do zadku? Tak ať je to za námi. Ne. Nic proti vám, ale přece si před vámi nesundám kalhoty. Jak si přejete, tak vám zas pomůžu nahoru. Díky. Zvládnu to sám. Potom hodně štěstí přeju. Zatraceně. To je mi líto. Nedělejte si s tím starosti. Jsou od bývalého muže. Nikdy jsem nevěděla, kam s nimi. Já bych tedy alespoň uklidil střepy. Moc by mě zajímalo, jak to uděláte. Z čistě technického hlediska. No, jak jsem říkala, tak vám mohu dát injekci. Ale klidně můžete dál rozbíjet vázy. Chápu. Takže ty si sem vždycky vodíš nějaké holky. Klíč visí nad dveřmi, dříví tu na tebe čeká. Přesně tak. A tohle je moje číslo s dřevorubcem. Není špatný, co? Ujde. Váš mobil? Můj mobil. Okamžik. Díky. Ahoj, Jovano, baby. Ahoj. Jen volám, jak se ti daří. Všechno v pořádku, moje malá. Čistý vzduch, krásné prostředí. Tady se můžu jedině uzdravit. No, ráda slyším tvůj hlas. Jak se daří tobě? Kde právě jsi? Jsme na takové chatě.
A já sedím venku a mám tady uchvatný výhled. Tak to jsem moc rád. Au! Štefane? Všechno v pořádku, moje malá, to jen ta záda. Máš bolesti? Jen když dělám salto, tak toho radši nechám. Ne, všechno v pořádku. Pozdravuj, hory! Tak zítra. Čau. Paní doktorko. Je přece něco jako lékařské tajemství. Já nevím, jestli platí v případě stařeckých obtíží. Jo. Díky. Máte to u mě vážně. Mohu pro vás něco udělat? Dnes sem přijde můj bývalý manžel. Ten s těma vázama? Ten s těma vázama a jeho nová žena. Kdybyste se byl výjimečně ochoten vzdát své touhy být středem pozornosti, tak si s námi můžete dát večeři. Slibuju. Převleknu se. Zas to s tou idylou tak nepřeháněj. Morisovi se zapálila šlacha. Bohužel, prozatím nemůžeme jet dál. No a jak dlouho tu chceš zůstat? No, není to luxus jako v horském hotelu, ale na jednu noc. To jako, že budeme spát tady? V jedné posteli? Já nevím, co ti vadí. Je to pohodlné. No, to koukáte. Jsem v pohodě. Nemusíte hned přehánět. To vypadá moc dobře. Kruci, bohužel to asi nestihnu. Ta polévka voní s muškátovým oříškem? Ano, ale chybí mi řeřicha. Na to, že jde o večer s ex, se pěkně snažíte. Jeho nová žena neumí vařit, jen pěkně vidí, o co teď přišel. V novém životě. To je pěkně zákeřné. Ten salát není hotový. Já to udělám, vy se postarejte o hosty. Takže mozzarella, rukola. Ano. Všechno už jsem připravila. Víte, jak se to dělá? Jo. Salát bude. Dobře. Díky. Marie. Ahoj. Dobrý den. Ahoj, ano. Ráda vás vidím. Vypadáš dobře. Tohle je pro tebe. Nech mě hádat. Že by váza? Braunschweigerská manufaktura s trojnásobným výpalem. A kameje jsou vyrobené z perleti. Objevil jsem ji na trhu a vzpomněl jsem si na tebe. Marie, miluje vás. No to je teda vážně. Těší mě to. Prosím. Máš u sebe kamarádku? Jmenuje se Štefan. Štefan Berger. Zajímavé. Hej! Neumíš zaklepat? Moment. Pokojová služba. Jen aby bylo jasno. Dnes mezi náma nic nebude. Beze strachu. Jsi pro mě jen ženská se zákaznickým číslem. Ale můžu si servis mého malého podniku kdykoliv o trochu víc rozšířit. Když bude zájem. Ne, díky. Vyprávěj mi o sobě něco. Ještě si ten divoký kovboj? Nebo už máš někde doma ženu, děti, řadový domek?
Ty se s tím vůbec nepářeš. Dobře, už jsem dospěl, jestli myslíš tohle. Mám teď koňský statek. Jsem místní veterinář, kterému ženy důvěřují. Ale žádná konkrétní? Ne, jsou jich stovky. Kdysi jsem si s jednou uměl představit cokoliv. Ale to už je dávno a... Její srdce zaplálo pro starší ročníky, jak jsem slyšel. Tak. Všechno nejlepší k narozeninám. Dodatečně. Tedy musím říct, ten salátový dressing byl vynikající. Tak chvála patří jen Štefanovi. Vážně vynikající. A pak to tiramisu. Jahodové tiramisu. Takové jsem nikdy nejedla. Mohu ti k novému příteli jedině pogratulovat. Tenhle kompliment zas patří Marii. Vy se vážně dokonale doplňujete, když jde o vaření. Ano. Jak dlouho se už vlastně znáte? No, abych byl upřímný, mně to stále připadá jako od včerejška. Ano, mně taky. Tak to vás budu muset požádat o souhlas, když budu chtít s Marií znovu pracovat, že? Ano, vypadá to tak. Ale já nevím, jestli to má smysl. Plastická chirurgie není má specializace. Marie, jsi nejlepší chirurg, co znám. Mladí kolegové trpí nedostatkem zkušeností. Jak odstranění vrásek zapotřebí, aby měl člověk své vlastní? Vůbec se nedostanu domů, jsem pořád jenom v práci. Tak to je pravda. Anna a já už jsme všechno probrali. Vůbec jí nevadí, abychom spolu byli v jednom týmu. Vám by snad vadilo, kdyby Marie a Kurt zase... Mohu být upřímný? Ano. Když se lidé rozejdou, měli by už každý jít svou cestou. Z respektu k citům, které k sobě kdysi chovali. Žádné obavy. Marie a já jsme profíci. A v našem povolání jde o jiné věci, než o nějaké city. Myslím, že Marie to vidí trochu jinak. Možná, že bude vážně lepší, když půjdeme každý svou cestou. Přesto vám děkuji za tuto nabídku. Dáte si ještě espresso, než... Ano, ráda. Pojedete? Díky, ne. Espresso mi touhle dobou už nedělá moc dobře. No tak. Tedy ne, díky. Tvůj přítel na mě zřejmě žárlí. To ale skutečně nemusí. Nemusí? Ne. Pak tedy... Děkujeme za pozvání. Přeji vám oběma hodně štěstí. Vážně se k sobě moc hodíte. Díky. Co vás to napadlo? Nemůžete se mi přece jenom tak plést do života. Ne? Možná jsem zrovna bez práce a nějakou potřebuji. Možná, že by ta Kurtova nabídka všechny mé problémy vyřešila. Chcete směny navíc na jeho klinice jen proto, aby mohl letět se zajíčkem do Paříže nebo do Bangkoku? Do Tokia? Do New Yorku? Do toho vám vůbec nic není. Ale měl jsem dojem, že se vám líbí, že si myslí, že jsem váš nový přítel. Tak jsem se podle toho zachoval. Kromě toho vás urazil. Jak to? Řekl vám, že nejste schopná velkých citů. Takhle to vůbec nemyslel. Vy ho pořád obhajujete. Vážně myslíte, že 35 let manželství, a nebyly to jen špatné roky, dokážete klidně zhodnotit po jednom večeru? Ale něco muselo být ve vašem manželství špatně. Takže to už stačí, ne? Prosím, nechápejte to zlé, ale
Měl jsem dojem, že si od něj necháváte moc líbit. Musel jsem zasáhnout. Jako váš přítel. Podle staré školy bych ho měl chytit pod krkem. Ale takhle už to teď nechodí. No jo. Asi máte dokonce pravdu. Espresso? Zase záda? Jo! Nejlepší bude, když si půjdete lehnout do pokoje pro hosty. Proč se to dozvídám až teď? To jste mi mohla říct už včera. Včera jsem vás za stolik neznala. Mohu vám pomoct? Jo. Moc dobře. Moc dobře to děláte. Tudy? Jo, tak už toho nechte. Jednáte se mnou jako se starcem. Však vy jste starý muž. Ale vůbec se tak necítím. Vy se cítíte jako stará žena? Já mám zrovna jiné starosti. Tak a teď? Jo, jo. Pozor. Opatrně. Je vše v pořádku? Prosím, nehýbejte se. To je příjemné. Konečně žádná bolest. Ale takhle zůstat nemůžeme. Prosím. Jenom minutku. Děkuju. Když už takhle ležíme v posteli, můžeme si rovnou potýkat. Ahoj, já jsem Štefan. A já jsem Marie. A teď pusa. A co bylo tohle? Já tu jenom dodržuji tradice. A vy jste fakt... Vy jste blázen. Velmi vtipné. Co to má znamenat? No, jenom si s kolem mě položila ruku. To těžko. Ale položila. Jen aby bylo jasno. Mezi námi nic nebude, jo? Tohle jsem přeci říkala já. Ale zjevně seš ty v těchto věcech trochu nevytížená. Prosím? No, s tak starým přítelem. Co je zase tohle za řeči? Nechci se do toho plést. To stačí. Co je? Ty fakt nemáš páru, co se ženám na mužích líbí. Cože? A taky jsi nikdy neměl. Jovano! Nedělej hlouposti. Nemusíme se hádat. Jo, musíme. Já myslím, že jo. Prosím, ne před koněmi. Jen ať hezky vědí, s kým mají tu čest. Proč mě vlastně pořád musíš provokovat? Myslíš, že o tebe stojím? No tak. Byli jsme mladí blázni. Užili jsme si to. Ale vážné to nikdy nebylo. No jak pro koho? Cože? Když jsem...
Já jsem tě miloval. Jenom jsem nechápal, proč ses už tehdy neozvala. Vím. Ode mě. Osobně natrhané pro tebe. Takže je to se zády už lepší. Ta leta mě bohužel hodila trochu zpátky. Víš, takhle nějak... A! Přinesl bys prosím tě vázu? Všechny jsou od tvého bývalého? Aha. Pak radši najdu něco jiného. Tak. Chtěl bych se ti omluvit, Marie, za včerejší večer, ale dostala ses do mé reflexní líbací zóny. Do tvojí reflexní líbací zóny? Máš v sobě něco magického a chlap nemá šanci. Tak se radši budu držet dál. Škoda. Můžu ti udělat kafe? Espresso? Cappuccino? Ne, není třeba. Ale no tak, dej mi šanci, chci pro tebe něco udělat. Tak to bych o něčem věděla. Ano? Moro, Lizo, ne tak rychle. Jsem starý chlap, ne, Pendolino? Hej! Vyplašil jste mi ovce! Ano, Lizo! Netuším, kam tu mám zahnout. Teď musíme jít tudy. To předtím mě mrzí. Omlouvám se. Myslíš, že jsi neodolatelný? Ne, to ani ne. Tak pojď. No, podívejme. A že prý muzikant. Všechno v pořádku? Jo. Užívám si tu soužití s Monou a Lizou. Možná jsem měl být pasákem. Ale nakonec ses rozhodl pro architekturu. Takže ty jsi o mě něco zjišťovala? Je to snad znamení vážného zájmu. Dá se to tak chápat. Tak bych ti rád vyprávěl o svém životě a proč jsem se stal muzikantem. Ale to mi pár hodin potrvá. Máš teď čas? Stačí mi zkrácená verze. Škoda. Počkej chvíli. Podržíš ho? Jo, jasně. Ta šlacha je pořád moc horká. Kruci.
Směl bych se o tebe opřít? Jen kvůli mým zádům. To je příjemné. Jít v náručí anděla. Ty to musíš zkoušet na každou? Ne, mám velmi přísné směrnice. Nevěř žádné přes 30 a vůbec ne takové, co má ovce. Ale v případě nouze, při záchvatu revmatu nebo dny... Proč musíš být vždy tak romantická? Jsem opatrná, když jde o muže jistého věku. Jsi opatrná, pokud jde o všechny muže. A taky vím proč. Tobě nic nechybí. Přesně. Máš spoustu krásných vás, nesmírně milého ex, který nevěří, že jsi schopná velkých citů. A taky máš skvělé pracovní vyhlídky. Jo, dobře. Ten můj vyhazov, nebo jak tomu mám říkat, byl pro mě velká rána. Jo. Ale je to příležitost vyzkoušet něco nového. Už tě to taky napadlo? Jo, ráda bych pracovala jako docentka. Zkoumat anamnézy mezi sportovními úrazy a psychickou dispozicí. A teď mi to přelož. No, existují lidé, co si přejí zcela podvědomně přestávku od života, protože už tak nechtějí pokračovat dál. A přesně v ten moment se stane nehoda. Zajímavé, že? Jako tobě. Chceš mi říct, že jsem si podvědomně zablokoval kříž? Opravdu ses chtěl vydat na koni až do hor? Je to zajímavá myšlenka, tedy čistě vědecky. Ale mluvme zase raději o tobě. Ne, teď si na řadě ty. Hele, hlídejte si ty ovce! Vždyť mi sežeru všechny kytky! Bez ty... Mono, Lízo! Ale ty se nijak zvlášť nad svým životem nezamýšlíš, Ne, měl bych? Večírky, mladé ženy, to tvoje pánevní číslo, bereš se ještě ty sám trochu vážně? Sám sebe? Ne. Třeba někoho jiného? Někoho ve své kategorii. Musí být někdo, kdo chápe tebe a tvé problémy. Já žádné problémy nemám. Pořád ty tvé silácké řeči. Sebeláska, směšné flirtování stárnoucího Don Juana. No, je možné, že jsem teď svým způsobem uvízl v takové staré roli, ale co pak ty jsi jiná? Ano, v tomhle jsem jiná. Ne, to si nemyslím. Ty hraješ roli dobrého člověka a to je trik. Tím se člověk vyhne konfliktům a udržuje si od lidí odstup. Ale... No co, já ve své roli Kasanovi taky udržuju odstup. Každý člověk nosí v životě nějakou masku. Navleče si takovou masku, jako starý padnoucí oblek, a pak hraje divadlo. Dovolali jsme se k Marii Vázné. Ať už jedná s kýmkoliv. A nejzvláštnější na tom je, že to vždy funguje. Ahoj, to jsem já, Jovana. Mrzí mě to, ale vrátím se až zítra. Máme problém s jedním koněm. Doufám, že se máte dobře. Čau. Já se dobře mám. A ty? Tak. Vážně vám to nevadí? To je přece radost, když se tady staví Hůbrovič kluk. Ve stodole budete mít pohodlí. Jako mladej jsem si tam užil. Jovana je jen moje známá. Nemáš se čeho bát, já neroznáším klepy. Teď vám to tam všechno odnesu a brzy se tu ukaž. Děkuju ti. A kdyby byl hlad, máme tu vepřovou. Servus. Poslyš, pochopila jsem to správně. No, myslím, že jo. Ty a já v seně a on není drbná. Neprozradí to na nás. Taky nebude mít co prozrazovat. Mohl bych? Co je to za jezdu? To nic.
Žádný strach, to byl jenom takový zkrat. Už je to dost dávno. Marie mi tenkrát pomohla. Tak nekoukej na mě takhle. Každý má občas krizi, ne? No, to jo, ale přece ne takovou. Tohle... Když bys potřebovala, zavolej, vždycky jsem tu pro tebe. To je od tebe milé, ale už je mi zase dobře. Upřímně. Přesto děkuju za tu nabídku. Jo, už brzy mi skončí ten krásný čas, kdy mě bolela záda a ty jsi byla mou osobní lékařkou. Jste u mě vždycky srdečně vítáni. Moje bolesti zad a já? Ty a Jovana. Nebudeme si nic nalhávat. Až bude Jovana zpátky, už spolu nebudeme tak často mluvit. Nikdo se se mnou nebude hádat. Nikdo mě nenazve starým směšným Don Juanem. Trochu škoda. Budu žít tak, jako jsem žil vždycky. Říkat, co jsem říkal vždycky. Vše bude při starém. Věčně ten 30letý. Přesně tak. Tyhle zákeřný malý komentáře mi budou chybět. Ale nejhorší je, že máš pravdu. Nežiju svůj život, žiju život Jovany. Vůbec nemám čas zamýšlet se nad sebou a... nad svou hudbou. Nad smyslem toho všeho. Prostě už jenom reaguju. Takhle to ale moc dlouho nepůjde dělat. No a co ty? Vedeš si svůj vlastní život, nebo se jenom snažíš přizpůsobit a zavděčit? Je to možné. To ale musíme změnit. Jinak uvízneme na půli cesty, což bude škoda. Musím teď být opatrná, jinak se ještě dostanu do tvé reflexní líbací jo, zóny. Jo, tak opatrně. A nech tady všechno stát. Uklidím to až ráno. Dobrou noc. Dobrou noc. Rychle do postele a to hned. No, všechno v pořádku? Všechno je v pohodě. Můžu ti něco vyprávět na dobrou noc? Raději se ulož do koje. Žádná pusa před spaním. No dobře. Hezky se vyspí. Ty taky. Probudil jsem tě? To je milý to. Jen jsem jim chtěl zahrát na dobrou noc. A co to hraješ? No, nevím. Něco nového. Je to hezké. Ale nedá se spát. Ani ovce, ani lidi. Hmm.
Možná, že věčnost vůbec nespočívá v budoucnosti, jak si myslíme. Co když je v momentech jako tento? Jo, tady musí být. Myslíš věčnost? Jo. Tohle se neděje v našem čase. Je to něco jiného. Souvisí to s naší duší. Jsi si jistý? Ano. Ne, všechno je v pořádku. Je to strašná tma. Necháme to tak. Děkuju, Fine. Bylo to s tebou moc hezký. Jo, s tebou taky. Tak se měj dobře. Ahoj. Pojď. Hej, taky se můžeš pořádně rozloučit. Radši ne. Dej na sebe pozor, jo? Jistě. Hej! Štefane, stávej. Jovana. Haló. Jovana. Já už jsem zpátky. Štefane? Štefane? Jovano, ty už jsi zpátky? Jaký už? Vždyť jdu o den později. Nebyl tohle Štefan? Prosím, řekni, že to není pravda. Je. Je to pravda. Jovano. Omlouvám se. Ale tohle s Marií je něco jiného. Něco krásného. Krásného pro vás. Chci ti to vysvětlit. To není třeba. Promluvme si jako dospělí lidé. Není to žádná katastrofa. Je to jenom jiné. Jen buď v klidu. Vždyť najdu lepšího než jsi ty. Ano. To jsem i myslel. Ale nenajdu lepší přítelkyni. Hmm.
Proč se lidé musí tak zraňovat? Nemůžou to nahoře zařídit jinak? Nejde to jinak? Raději teď odjeď. Jovano? Jsem v pořádku. Co se stalo? Zase jsem jednou spadla z kolotoče. Aha. Našla jsem Štefana v posteli s Marií. S Marií. Co? A co teď? Kam chceš jít? No, netuším. Moment, počkej. Půjdu s tebou. Umím se o sebe postarat sama. Ale bylo by příjemnější, kdybychom se starali ve dvou. To nemyslíš vážně. Ty chceš, abych šel? Bude to tak lepší. Jo, ta stará hra. Nebudeš bojovat. Ani o svou práci, ani o mě. Já teď potřebuju mít klid. Musím přemýšlet. Věř mi, s tímhle mám zkušenosti. Nakonec je člověku stejně vždy odpuštěno. Sama sobě odpustit nemůžu. Jak jsem jenom mohla? Jak jsem si jen mohla začít s přítelem své přítelkyně, já? No, možná proto, že k tomu příteli cítíš hodně hluboké city. Ale no tak hluboké city. Kolikátým hlubokým citem jsem jen letos pro tebe já. To nebylo fér, Marie. To celé byla chyba. Marie, právě podvádíš sama sebe i mě a naše štěstí. Běž už, prosím. Marie. Prosím. Zbavil tě. Tvůj mobil. No, jen ho nech zvonit. Hádám, že to kopyto bude už dost čisté. Dobře. Můžu udělat ještě něco? Všechno je hotovo. Fajn, tak si zavolám taxíka. Ale můžeš tady zůstat. No, já nevím. Mám tady byt pro hosty. Já ale sebou nemám oblečení. Nedělej si takové starosti. Jenže já si už zvyknu. Wagnerová? Tady je Kauder. Jsem rád, že jsem se dovolal. Máme problém. Kolegyně Merková musela odejít na mateřskou. A proto bychom byli rádi, kdybyste svou výpověď vzala zpět. Já nedala výpověď, já jsem ji od vás dostala. Víte přece, jak to myslí. Mohla bych vám zavolat zpátky? Ale ovšem, paní Wagnerová.
Fine? Zdravím. Neruším vás? Ani náhodou. Jen jdu vyzvednout Jovaniny věci. Přinesu ti je. Jak se jí daří? Dobře, dobře. Cítí se u mě dobře. Fakt? To mě těší. Mě taky. Tak jste asi o Štefanovi neslyšeli. Ne. Není s ním vůbec v kontaktu. A možná je to tak lepší. Možná. Pojď. Mladá dámo, vaše věci. Byl jsi pryč pěkně dlouho. Byl jsem nakupovat. Trička, kalhotky, džíny. Jen pro případ, že se tady zdržíš déle. Ty jsi mi nakoupil oblečení. Nejen to, moment. Zubní pasta. Megabalení. Ty vážně chceš, abych zůstala? Nejdřív si ty věci vyzkoušej. Není třeba. Můžeme začít? Co dá Jailhouse, rak, předělal jsem setlist. Jo, pochopil jsem, nelíbilo se vám to. Pst. Jo, ano. To je překvapení. To bylo pěkné. Klobouk dolů. Díky. Jsem tu, abych vám doporučila novou koncertní manažerku. Je to moje moc dobrá kolegyně. Přebírá všechny kapely, se kterými mám smlouvu. To znamená, že opravdu končíš? Já chci konečně dokončit studium. Ale byly to s vámi skvělé časy. Chtěla jsem vám za to moc poděkovat. Budeš nám tu chybět. Mějte se. Jovano? Prosím. Vem si ho zpátky. Ne, aby ti připomínal mě, ale tvoje 30. narozeniny. Nechal jsem ti ho zmenšit. No dobře. Že jsi to ty. Jak se vlastně má Marie? Ty jsi vážně nemožný. O tohle se už musíš postarat ty sám. Ahoj, kluci. Ahoj, čau. Vím, že sem mám zakázaný vstup, taky hned budu pryč. Jenom jsem tady chtěl navštívit své mladé přítelkyně Monu a Lízu. Ty jsou dnes v Maštali. To je škoda. Můžeš jim něco vyřídit? Rád bych je zítra večer pozval na svůj koncert. Rezervoval jsem tam pro ně dvě místa. A bylo by k mání i třetí. A ty myslíš, že tak můžeš hrát? No, bohužel, fyzické bolesti nejsou ty nejhorší. Já jsem utrpěl duševní výhře z plotinky nejhoršího charakteru. Já ale teď nemám čas, musím jít do práce. Máš novou práci? Jako docentka? Ne, je to má stará práce, mám se tam vrátit. To nemyslíš vážně. Už zase hraješ roli
milé kolegyně, co se nechá každým využívat a pak zase odstrčit? Maria, rozmysli si to. To je otázka sebeúcty. To přece nemůžeš. Mezi námi dvěma k něčemu došlo. Musím jet. Haló? Pite, to jsem já. Já s tím končím. Může to za mě vzít Nino, jo? Zítra se ještě stavím. Dobře. Kolegyně Merková nám způsobila pěknou patálii. Jen co jí skončila zkušební doba, byla těhotná. Rizikové těhotenství musí ležet. Vy víte, co to pro nás znamená. Zrovna teď, když jsem chtěl trochu polevit. Nechtěla jsem vás rušit. Já už jsem jí to naznačil. Moje záda, jak víte, jsou... A tenisový loket. Aha, tenisový loket. Ale teď jen mezi námi. Jsem toho názoru, že byste mohla mít velký zájem. To jsem vám přece řekla. Myslím převzít moje místo. Máte zkušenosti, správný věk. A dokud tu najdete možnosti, jak ušetřit, bude za vámi stát i dozorčí rada. Převzala byste vlastně zaběhlý systém. A vy? Já bych byl členem dozorčí rady. Tak víte co? Já už nemám chuť nechat se zneužívat a pracovat na klinice, na které jde pouze o profit. Jen abyste si s dozorčí radou mohli létat do Paříže. Prosím? Nebo do Bangkoku, do Tokia, do New Yorku. Paní Wagnerová, vy jste mi vyprávěla o své studii. Chci se vzdát své přednáškové činnosti na univerzitě v Mnichově. Mohl bych vás, pokud byste chtěla, vzít do hry. Já si to rozmyslím. Naschledanou. Rozumím. Děkuji. Zdravím. Chtěla bych mluvit s Jovanou, prosím. No jasně, ona se stará o koně. Buď to bude na pastvě nebo v sedlovně. No dobře. Jen odvahu. Ta se mi bude hodit. Ahoj, Jovano. Ahoj. Můžu s tebou chvilku mluvit? No, jestli to fakt chceš. Ráda tě vidím. Já vím, že jsem špatná přítelkyně a je pravda, taky jsem tomu mohla zabránit a že se to stane mně, to se ke mně přece nehodí. Aspoň myslím. Jo, to já taky. Ale zjistila jsem, že si jen něco nalhávám. A i všem ostatním. Nejsem tak dobrý člověk, jakým jsem chtěla být. Já jsem docela osamělá. A pak mi vejde do života někdo takový a rozesměje mě a naslouchá mi. Najednou mě chápe. Zamilovala jsem se do něj. Ach, Marie. Chtěla jsem pro tebe jen to nejlepší. Vždyť nejsi moje matka. I když jsem si ji z tebe občas dělala. Je mi to tak líto. Můžeš mi odpustit? Třeba někdy. Ráda. Já nutně potřebuju kamarádku. Jsem totiž taky zamilovaná. Ano? Do Fina. No to je hezké. Já vím.
Jenom pořád nevím, proč až teď. Ach, najednou jsme si tak hrozně blízcí. Finn je skvělý, stará se o mě. Marie. A tobě se teď vůbec nedaří. Já celou dobu myslím jen na Štefana. A víš, do čeho se ženeš? Já vím, ale přesto já ho vůbec nedokážu dostat z hlavy. Jejich kapela dnes večer hraje v klubu Fidelis v 7 hodin. Jo, já vím, říkal mi o tom, ale... Aha. Dobrou zábavu. Díky. Tohle nemyslíte vážně, že ne? Ty dvě jsou tu na osobní pozvání Štefana Bergera. Mají rezervovaná 2 místa. Štefan dnes ale nehraje. On už v kapele skončil. On tu není? Mohu vás požádat, abyste ta 2 zvířata odvedla? Zřejmě máte špatné srdce. Mono! Lízo! Tak dělejte něco! No jo! Mono! Vždycky se můžeš vrátit. Jo. Ale teď potřebuju pauzu. Už nejsem nejmladší. Ale s Ninem to půjde dobře. Ty bestie musí zmizet. Tady není zoologická. Slíbil jsi nám všem třem koncert. Ano, a taky to dodržím. Ale ne tady. Ne. Slyšeli jsme, že tu někde má být koncert. V českém znění Dana Sislová, Pavel Šrom, Jolana Smičková, Michal Holán, Martina Kechnerová, Zdeněk Mariška a další. Překlad Blanka Dobrá, dialogy Petra Eliášová, zvuk Jiří Bartoš, produkce Hana Haladová, Leoš Lanči, vedoucí výroby Marie Přívracká, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Martin Těšitel. Ve studiu Media Promotion Dubbing člen skupiny Media Group vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.